TOP 09 se na třetí pokus podařilo po pětihodinovém jednání přesvědčit koaliční partnery z ODS, aby společně prohlasovali ukončení současného pořízení územního plánu a nahradili ho novým takzvaným metropolitním plánem. A Praha ode dnešního dne začíná pořizovat nový územní plán. Pracovně jsme ho nazvali metropolitní, který by měl mít významně lepší atributy než ten minulý územní plán a měl být pokud možno oproštěn od těch korupčních záležitostí. Veškeré další kroky musí být v souladu se zákonem, to znamená, musí respektovat samozřejmě jak ten proces toho schvalování, tak i ten samotný postup, a to je přesně teď náplní toho našeho těch dalších kroků. Pořízení nového územního plánu nakonec podpořila většina ODS s výjimkou Borise Šťastného. Já jsem s tím velmi spokojen, my jsme to předpokládali, protože jsme územnímu plánu dali zelenou a schválili jsme vlastně na svém vlastním jednání, na jednání klubu ODS zhruba v polovině května. A předpokládali jsme samozřejmě, že klub TOP 09 učiní stejně, a to se také potvrdilo, čili bylo to po dlouhých a bouřlivých diskuzích bezproblémově schváleno. Zastupitelé za ODS s naprostou většinou, vlastně jediný hlas proti, naprostou většinou potvrdili to, na čem jsme se v klubu domluvili, že tato cesta je správná, že musíme mít průhledný územní plán. Proti změně územního plánu se postavili opoziční komunisté a ČSSD. Opozice také namítala, že projednávané dokumenty jí nebyly předloženy. To je zvláštní situace, kdy zastupitelé držíce v ruce tyto materiály je požadovali k vydání. ČSSD se nicméně chce obrátit na ministerstvo s dotazem, zda je změna legální. Určitě se budeme obracet na ministerstvo vnitra, který je nám nadřízený, a budeme žádat, aby posoudil, zda jsme měli nebo neměli jako město pravomoc toto udělat, tento krok. Nejedná se tedy o to, že my bychom chtěli bojovat proti dobrým změnám v územním plánu, to naopak. My chceme, aby ten územní plán byl zcela transparentní, zcela čitelný, aby se mohlo prostě tam měnit pouze to, co je důležité pro Prahu, pro Pražany, pro rozvoj Prahy. O tom ten diskuze vůbec není, ale o tom postupu, o těch technikách a o tom, zda vůbec vlastně stihneme ten územní plán v této podobě udělat do roku 2015. O tom silně pochybujeme, a proto budeme samozřejmě dál činit některé kroky, které zde máme.